Šardicím odedávna patřila hudba a tanec a proto není divu, že se také výroční oslavy zdejšího centra vzdělanosti nesly právě v tomto duchu. Vedení školy společně s žáky věnovalo oslavám 90. výročí základní školy mnoho úsilí, které poslední májovou neděli vyvrcholilo celodenním programem. Dnešní den je vlastně vrchol toho půlročního snažení. Začali jsme asi koncem února a na programu se podíleli nejen všichni pedagogové, provozní zaměstnanci, ale samozřejmě i žáci a také rodiče nám pomohli a celá řada sponzorů. Tento den je pro nás velmi slavný a vzácný. A přivítali jsme zde asi 40 bývalých pedagogů a zaměstnanců naší školy. Jsme velmi rádi, že se jim u nás líbí, školu máme krásně vyzdobenou. I tato akademie nám dala poměrně dost práce a věříme, že budeme mít úspěch. Nepatří k tomu oslavám jenom tato akademie a dnešní den, ale i celá řada doprovodných akcí. Proběhl už takzvaný Teriber běh, což je běh, který pomáhá dětem. Potom tady proběhl i šachový turnaj, který byl okrskový, měl okrskovou působnost a koncem června pro nás místní Baník, čili sportovci, chystají sportovní den. Takže vlastně celé toto druhé pololetí je věnováno našim oslavám. A oslavy to byly vskutku bohaté. My jsme pro vás zaznamenali průvod, který vedl od školy k hale u Orla, kde se poté uskutečnila školní akademie. Ta byla přehlídkou šikovnosti místních žáků. Viděli jsme folklorní, taneční, ale i hudební vystoupení a také pohádku. Buď hodný, Budulínku, a nikomu neotvírej. Až kukačka na hodinách 12krát zakuká, vytáhni z pece oběd a najes se. Hraj si s námi, hraj si s námi, ty nemáš strach naší mámy. Proč jsem jen neposlechl dědu a babičku? Dědečku, babičko, odpustte mi, já už to nikdy neudělám. To máte na pamětnou. Programem školní akademie provázely studentky v roli moderátorek, které publikum seznámily se školní historií. Tu vám nyní přiblíží starostka Blažena Galiová. Historie školství v Šardici je velmi dlouhá. První počátky z kronik jsme se dozvěděli, byly už v 16. století, kdy v Šardici byla škola a vyučující byl farář. Historie školství je velmi zajímavá, protože v Šardici byla jedna školní budova postavena, ta byla na čísle 10 a přibývaly děti a prostě pořád se nenacházely peníze na stavbu nové školy a dokonce se muselo učit v budově rezidence, kde vznikl i byt učitele a podučitele. Ta situace byla neutěšená a musela se postavit nejdříve takzvaná obecná škola, kde byly zřízeny 4 třídy. Ta stavba začala v roce 1905 a v roce 1906 už byla budova postavena. Ta byla později rozšířena na 5 třídy. Ale to pořád nestačilo, takže se zastupitelstvo v roce 1927 rozhodlo postavit měšťanskou školu. Ten vznik této měšťanské školy právě dnes slavíme, protože oni za úžasnou dobu, za 2 roky tu školu postavili. Byla to 8třídní škola, pouze 2 třídy byly vybudovány a byla otevřena v 10. výročí vzniku republiky 28. října 1928. Ale dokončena byla až v roce 1929 a skolaudována byla dokonce až o rok zase ještě později, protože tam byly nějaké stížnosti augustinianského kláštera, protože ta budova byla, ty projekty měly být jinak, ta budova byla otočena. Ale všechno se vyjasnilo, budova byla skolaudována a začala zde výuka. A v roce 1935 škola požádala kancelář prezidenta republiky a byl udělen čestný titul Masarykova měšťanská škola.